Dobrý den, já jsem Honza Benda, psycholog, terapeut. A rád bych vás pozval k účasti na léčivém obřadu, který se koná u příležitosti 400. výročí bitvy na Bílé hoře. Já se prakticky na každodenní bázi setkávám s lidmi, kteří mají potíž v sebepřijetí, potíž vážit si sebe sama. Během své 20leté praxe jsem zjistil, že pocit nedostatečnosti, méněcennosti nebo takový ten mindrák, by se dalo říct, se skrývá hluboko, hluboko v našich duších, často skrytý za symptomy, které přitahují více pozornosti. Když se ale ponoříme hloubš, dostávám se u většiny klientů k tomuhle pocitu, který je ještě spojený s takovou bezmocností dětskou. Naprosto běžně se setkávám s tím, že lidé mají potíž mít sami sebe rádi, že mají potíž přiznat si své skutečné hluboké potřeby a mají také potíž se za ně postavit, nějak se o ně postarat, postarat se vlastně o sebe, což často totiž znamená vystoupit z řady a nějak riskovat a možná čelit nepochopení nebo čelit nějakému konfliktu. Zvláštní kategorií jsou potom muži, kteří jako kdyby nebyli v kontaktu se svojí mužskou silou. Nějakým způsobem se z nich staly stíny, mátohy, které neumí vlastně naplno žít, milovat a tvořit. A nedokáží spolupracovat, spolu navzájem nedokáží vést. A svým ženám tito muži pak neposkytují oporu, ty ženy se o ně nemůžou opřít a necítí se s nimi být chráněné a v bezpečí. Chtěl bych ale zdůraznit, že to jsou věci, které se odkrývají v psychoterapii po nějakých pár týdnech nebo měsících práce. Navenek to vůbec tak nevypadá. Většina lidí, s nimiž se setkávám, jsou navenek velmi jako úspěšní, jsou vzdělaní, movití. Přesto mají v sobě hlubokou vnitřní nejistotu, hluboký dětský strach a bezmoc. Dalo by se říct, že mluvíme o nějakém vnitřním zranění, traumatu, o zranění, které zabraňuje sebepřijetí, které zabraňuje tomu, abychom si odpustili své chyby a nedostatečnosti a zabraňuje tomu, abychom následovali svoji vnitřní pravdu a byli ve své síle. A vy si možná říkáte, jak to souvisí s Bílou horou. Hned se k tomu dostanu. Je pravdou, že i jiné národy zcela určitě, zvláště tedy v západních zemích, mají řeší stejné problémy. Přesto se mi zdá, že role oběti a naučená bezmoc jsou pro nás něčím opravdu velmi typickým a něčím, co je v nás velmi hluboce, hluboce zakořeněné. My jsme malý národ a zdá se, že éra komunismu, druhá světová válka a celé to dlouhé období, kdy tady vládly Habsburkové, zanechali nemalé šrámy na naší duši. My jsme zažili celou řadu různých traumat, malých i velkých, a zdá se, že všechny tyhle historické události nás dlouhodobě posilovaly ten pocit malosti a bezmoci. Jakoby v naší duši zůstalo něco zlomeného. Bitva na Bílé hoře a následná poprava 27 českých pánů každopádně je jedním z takových historických traumat českého národa. A my nyní, 400 let po této události, máme příležitost se na to trauma v sobě podívat a léčit ho. Proto vás chci pozvat k účasti na obřadu, jehož smyslem je léčení všech šrámů historických, které naše česká duše utrpěla. Pojďme znovu spojit to, co někde uvnitř nás bylo odděleno, pojďme znovu se napojit na sílu, která v téhle bolesti je vlastně skrytá. Já věřím, že obřad má tuhle léčivou sílu, že to je jedna z forem terapie, zvláště vhodná v těchto případech, kdy neléčíme jedince, ale léčíme vlastně celou společnost, celou velkou skupinu lidí. A
pojďme to udělat, abychom se pak mohli znovu nadechnout, abychom mohli znovu zvednout hlavu a napřímit se. Pojďme se napojit na tu nejvnitřnější sílu, která je v nás a která nám pak umožní se spojovat, spolupracovat, nikoliv bojovat mezi sebou v nějakých bratrovražedných žabomyších válkách, ale spojovat se, táhnout za jeden provaz jako silní rovnocenní jedinci, kteří tvoří jeden národ. Připojte se, i když na dálku, a pomožte nám léčit duši svojí, ale taky duši celého českého národa. Děkuju.